každou chvíli. Help me! Karl, no vážně, slíbil mi to. Je, já už ho asi slyším, jak jde po schodě. Je, já si myslím, že už je za dveřmi. Ano, a už je tady! Čus! Nazdar, Františku! Ahoj, Michale! Já už jsem se nemohl dočkat, tak se zase... Jak jsi na to přišel? No, máš přeci plné ruce... Pane vdě. Na zádech batůžek. Ale Františku, mě skončily prázdniny jako dětem už před týdnem. Really, nigga? Bo máš všechny ty tašky. No a ka... Dát, Františku. Michale, a neměl jsi je náhodou vyhodit venku? Pane vdě. Měl, no, ale... Ale. Víš co, Michale, bratře, hezky na ulici, vyhodit lahve do popelnice, přece tady ve školce nebudeme... Do it! No, protože staré lahve do školky nepatří. Do it! A my si zatím pustíme první pohádku. Co ne? Jo, ale za chvíli, Františku, nech mě domluvit. Do it! Make your dreams come true! Do školky totiž přišel na nápad. Tomu rozumím a kvůli tomu si zapomněl vyhodit ty prázdné lahve od limonád do popelnice. Je to tak? Ale já přišel na nápad, jak si s nimi můžeme, Františku, tady v kouzelné školce hrát líp? Co to děláš, Michale? Nech se překvapit. Do it! A vy děti taky. Just ahoj kamarádi, já vás do jsem pozdravil, omlouvám se. Michale, tě upozorňuji, že udělat nepořádek je strašně lehce, to umím taky. Jenom jsem zvědavý, kdo to po tobě bude uklízet. My dva, Františku, my dva. Tak už to bude hotové. Nepořádek.